Pojďte, já mám pro vás úroveň číslo 1, která se jmenuje Klokan. Klokan? Hej, klídek, počkej, ta energie bude třeba. Dáme si švihadlo takhle před sebe. Tak. Dobré, bylo to tak? Bylo to úžasné, ale Vanesko, víš co? Pojď Klokana radši zkusit ty a začneme tak, přesně tak, jak jsi, a půjdeme skákat takhle dopředu, jenom přes švihadlo. Výborně, otočíš se. Výborně, počkej, výborně. Počkej, já to chci zkusit taky. Můžu? Tak pojď, necháme ti prostor. Tak stop. Mám tady pro tebe úžasnou pomůcku. Ty nohy by měly být u sebe. Dám ti tady takový měkký balónek. Zmáčkni ho. Zmáčkni. Děkuji, švihu. Výborně. Hej, pojď blíž. K tomu. Tak. 3, 2, 1, skok. Bylo to docela dobrý, ale může to být ještě lepší. Tak nebudeme skákat tak vysoko, trošku níže, přece nám stačí jenom takový kousíček. Tak jdeme. Hop. Výborný. Dobře. Tak, odpočiň si. Vanesko, pojďme ještě jednou. A dáme si to taky nohy u sebe. Ještě dáme dopředu. Ještě jednou dopředu. Tak a dáme si to dvakrát. Jedem. Hop. Výborný. Otočit. Výborný. A máme... Teď můžeme spolu ještě, ne? Máme level číslo 1. Můžete tak klidně spolu, tak pojď. Tak jo. Tak půjdeme spolu. Tak 3, 2, 1. Hop. Hezký. Hezký. Dobře. Dobrý. Hop. Bum. Bum. Přecházíme level číslo 2. A to bude bokem. Vane, pojď zkusit. Odpočívej. Výborně, nohy u sebe. Úplně spojíme, tak taky dáme balonek. Máme balonek, držíš a jdem. 1 a 2. Výborný. Level číslo 2. Dobré? Nechápu to, ale ty jsi to zvládl. Dívejte. Ty jsi to zvládl. Hezky. Jo. A jdeme level číslo 3. Ten bude pospátku. Vany, pojď. Otočíš se pěkně. Smír si očima, kde máš přesně to švihadlo. A jdeme skok. Dobře. Otočit. Nádhera. Dobře, máme. Máme level číslo 3. Teď si to... Jasný, u tebe to je dobrý. U mě to je dobrý, prostě. Dívej. Dobře, taky máš level číslo 3, výborně.